Ať už to byl Dionýzos, Bacchus či nikdo jiný, kdo vnuknul lidstvu myšlenku na výrobu tohoto božského nápoje, já jsem mu za to vděčný. Na zdraví. Cesta vína od bubulí hroznů až do našich úst je dlouhá, komplikovaná a hlavně plná nástrah, které my konzumenti, díky bohu, nemusíme řešit. Pro nás přichází drobné úskalí v momentě, kdy se máme rozhodnout, jaké víno si vybereme z široké nabídky, která je dnes běžně dostupná na trhu. Hned na začátku si nejspíš položíme otázku, jaké víno chci podle barvy. Bílé? Růžové? A nebo raději červené? Tento výběr může ovlivnit nejen osobní preference, ale i roční období, příležitost, při které se bude víno podávat, či pokrm, ke kterému budeme víno snoubit. Významnou roli při výběru vín se hraje i fakt, zdali nám více chutnají vína suchá, a nebo zdali raději volíme vína se zbytkovým cukrem. Milovníci sladších chutí se tak budou zaměřovat na vína polosuchá, polosladká či sladká. Zatímco vyznavači jemných, šťavnatých, minerálních či kyselých chutí si vyberou raději vína označená jako suchá. Pro mnohé fanoušky vína bude rozhodující i jeho vůně a chuť. Každá odrůda má své specifické tóny ve vůni i v chuti, které se promítnou i do vína. Všeobecně se však dá vyjádřit rozdíl mezi vůní a chutí bílého a červeného vína jako výsledek jejich rozdílné výroby a odlišného aromatického profilu jednotlivých odrůd. V bílých vínech pak můžeme cítit různé bílé, žluté či zelené ovoce, květy a jiné příjemné aromatické tóny. Zatímco v červených vínech nacházíme spíše tóny ovoce červeného, peckovin, koření a nebo třeba i dřeva. Bílá vína bývají většinou v chuti vzletnější, jemnější, s dobrou šťavnatou kyselinou. I aroma je příjemné a svěží. A naproti tomu vína červená mohou mít někdy mírnou drsnost, a to díky tříslovinám, které obsahují. A ty se do vína dostávají během jeho výroby. Slupka a dužina bobulí jsou v delším kontaktu s moštem, kam se uvolňují právě tyto třísloviny a ty pak mohou působit mírně drsnějším výrazem. Na druhé straně právě tyto třísloviny pomáhají našemu zažívání při trávení těžších pokrmů z masa či zvěřiny.